Ty jsi to sjel ale v Roboxu, víš jak. Tady jsme s mojím chábrem, dík na zahradě. Jmenuje chábr, dělá maso ve stylu. Krtek tam dává overplay na kolo LUL. Sa, to musí pořádně osolit. Jinak to vevnitř bude... Trochu a kousek, no a kousek do hudku tam. Takže ho tam se. Top! Jej! More! Kurde! Ja! Jebe! Protože já používám triky, borci. Blue Venice. Moučkový cukr. Já se čeho na to hrnec, ale ty kokot. Ty fule, jsem kokot! Hoří ti hroštus, ne? Nehoří. Jak už je hořit železo? Horci? Kokos, to jsme kokos, more! Prátala hodně? On mě ještě nespadne. No, kokos! Kurde. Mám říkám, až je... Masný, jak smětuje. Jsem chlap, ne? Já mám masný ruce, víš, tak to nejde. Tak chvilka, už vidí. No. Jsem takový zarosl hrejší, že? No, to začal ještě ohřet. Marta! Jo? Nerozesměj mě. To? Si bere spolu říct si takhle do baťovu. Kurde! Jo, dobrý kamer. Kde jsi to měl tady, veď? Žijete? A jak jinak jíst ten nákyp, než rukama? Dobrou chuť přeji. Šlehačku na horký jídlo, ale to se pije, že můžu verčo. Podívej. Já mám predikci a pak se ten stream podívám za týden. Proti Švédsku, to bude remíza, 3-3. Slováky porazíme 8-1. A Velkou Británii 50-1. Při Velkou Británii se porazí pek každej. No cože? No tak to bude, ti říkám. 8-1. Slovákům naložíme do té branky, že nevěříš. Božeru slovenskýho brankáře. Ale mrtka na triku vidět jde? Jo. Taky to nesmíš stříkat na sebe, ale na tu holku, vole. Proč by si stříkal mrtku na sebe? Teda mě se to stalo, a dokonce do oka. Ale protože jsme leželi, já jsem ležel na boku a ona mě, no to je jedno, ale chápeš. Ty jsi to sjel ale v Robloxu, víš jak. Tady jsme s mojím chábrem, dík na zahradě. Jmenuje chábr, dělá maso ve stylu. Krtek tam dává overplay na kolo LUL. Čau mi asi, díky Štefane. Bohužel jeho overplay se ne...
Bohužel nezařil a byl to counterpick. Kolo tě outplaylo. Outplaylo. Hej, mě chytil být. Hej. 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 Dobrý den, pane, co potřebujete? Vítor by přišel, že má vásku kupajdu. Vásku kupajdu chceš? Ne, vásku kupajdu. Říká si 5 korun, no? Lili, fanatička, anriba. Komangela, komangela, cingerla. Víš, víš, tak za vásku. Ale počkej, já stále, ty puse. Jaký rok sejí vám? Na to. Fakt, jo? Takže jsi? Jo. Rusko do toho. NAL. Ještě hrát v KHL, ruský. Nechtěl bych hrát v KHL. Chtěl bych hrát právě. Chtěl, jo? Jo. Jsou větší frajeři. KHL. Jo, větší frajeři. Je Katering Bour. Jo, je to frajeři, no, tam, to víš jak ne, to jsou. Víš jak ne, komunista starý ne. Víš, co jsem si dal do kávy, ono když si zalíváš kávu a na něco myslíš, na nějaký heslo s pomlčkou, tak se ti to promítne do té inteligence potom, víš, jak rádio. A dal jsem, já jsem byl celý život svatý, tak jsem si dal do kávy zneužít. Nazdar, Vasile. No a to, a najdu práci, viď. Srát ve stále zovře? To, že máš ti postrat lížka, tě nevadí? Děkuju. Vypadá nebezpečně. To vypadám i já. Orci, vypadám agresivně. Já se jenom vytáhl břicho, okej? Okay? Kejko. Okay, cool. Jenom chtěl vyletěla mi z ruky ven. Pila? No, odletěla tak 5 metrů. Motorovka? No, a to tomu bš, na zem. Ty vole. Hele, kdyby se převrátila, mi to seklo tohle, nebo ruku mi to vzalo, víš co, na všechno mrzám. Prostě ne. Ten řekl, že to ruky tupil, utipe hotový a pice masou. Hele, to je nebezpečný. Poslouchej to. Takhle jsem zůstal z toho jako štětý, vole. Brečel jsem, no má ten brečel. Já jsem, poslouchej, já jsem dneska asi mám buky fakt nahoře. Kdyby se ta pila mi mrdla mě. Tak... Je po tobě, jo? Je po mně, no. I'm dying. Help me. Ty jsi vaší, bejt. Taky, že jo? Venom ti vzpomíná. Že jo, Venom. Samozřejmě, Venom. A já jsem Venom, ale... Hned jsem se na to chtěl zeptat, ale nechtěl jsem být takový, víš. No, jo, jasný. Bylo mi to blbý. Jsem to já. Marcel skurvený. To za to můžu říct, že jsou tady kokoti. Kul... Já jsem zapl pětu kulera. Pro boxu, ale. Pro boxu, ale. Já jsem zapl pětu kulera. Jo, ale... Pro boxu. To je Roblox? No, v Robloxu. No, jako ve hře. Jedáčku. Ne, já ho reálně jsem V jedáčku, ale. Ne, Petr Kellner, nebojící člověk České republice, toho jsem zabil. No, vlastně ano. Hmm. Na skle. Už víš? Vím, ale jenom ve hře. No, ve hře. Ale já ti věřím, ale jako chápeš. Musí to být simulovaný. Ne, já ho zabil reálně. Už je možno, jo? Petr Kellner.